a startujeme nové video! Takže čaute lidi, já vás zdravím u nového videa a v tomhle videu bych vám chtěl ukázat můj speedrun, jak jsem se snažil opravit fichtla po lehké nehodě, abych na něm mohl jet do školy, na školní akci. Takže tady tohle video bude jenom zrychlené a koukejte na to, jak to celé probíhalo. Užijte video, dejte like, odběr, dejte odběr i na náš herní kanál a čus. Málem bych na to zapomněl tu kameru.
Čekáme na spirit, tak se nudíme. Tak, první vrstva. Tady to ještě není moc vydělané. Také driftingy dá tam do úplně dělat krásně. Zdíš mi trávu. Bo, ty vole. Nedělej! Nedělej, bo to trava uschne zase. To? To trava uschne, nedělej to tak. Nejlepší je takhle jet. Počkej, pojď, uděláme akční záběry. Na směru se tam. Co? Akční záběry. A jít s prohrabem? No, jeď. Takže speedrun oprava pioníra byla úspěšná a zítra ráno se může vyrazit.